Čauky mělky na zelený děj. Vítám vás opět u 25. výročí na herní série Resident Evil a dneska tady máme instalaci druhý zase opět všechno v celku to bude fungovat jako předtím, jsou to úplně ty stejné stránky, zase to máte v popisu, ne v popisu práce, ale v popisku pod videem, ježišmarja. Doufám, že to nebude haprovat jako ty stránky, ze kterých jsem prostě se pokoušel stáhnout. Hej, proč mi to tady vyhledává tuto? A? Jo, hele, jsem se 61, to je nejrovnější, co jsem našla. Ježišmarja, já tady nekupuju ovladač, halo? No, tak se zdá, že tam budu muset vlézt znova. A říkám, vy už jste se, co jste se koukali na instalaci prvního dílu, tak víte, že to, jak už to nějak funguje. Vy co ne, tak samozřejmě to teďko zjistíte. Ať to kouká funguje, nebo mě jinak klepne. Cože, no results. Co to kecá, že to tam bylo celou dobu? Proč mi to vyhledává sluchátka furt? A ovladače od toho. To se děje jenom mně, to by se vám právě dít nemělo. No tak teď už to snad musí jít, a jinak prostě nevím. Všem je zakopaný pes. No, ty to tady už hezky máme v cajku. No, teď se aspoň můžu vrátit k té myšlence, co jsem chtěla říct, ale ono mě to z toho vytrhlo. Doufám, že to bude stáhnout v pohodě, doufám, že to nebude jako z těch stránek, kterých jsem sice našla, sice jako to fungovalo super, sála jsem si tam Remember Me, prostě hru, kterou jsem si kdysi chtěla koupit. Skoro už před takovými 8 letama. A ty stránky prostě ani haprujou, že jsem několik dní stahovala, teda pokoušela jsem se stáhnout Resident Evil Zero a prostě furt to padalo úplně po několika setinách sekundy, že jsem to nemohla obnovit. Jasně, normálně si tady rozkliknete download, klasika, počkáte. Kliknete pak sem, aby se to stáhli a pak už se to bude tady stahovat. Já se to tady budu hlídat radši tady, tady je aspoň lepší ten úhel. Jedna hodina. To je velice hezké. Ale nějak to rychle celkem klesá, tak si myslím, že možná... No, ty to zase nějak to kleze nahoru. Já si říkám, že tak možná by to mohlo během chvilky celkem bejt, protože já prostě někdy zjišťu, že dojdu prostě neuvěřitelnou dlouhou dobu kecat a pomalu se ani nezastavit. Jak já to sakra dělám? A takový kecání by se nám možná mohlo hodit. No se jsem chtěla něco říct ještě předtím. Protože jak jsem zjistila? Tak Resident Evil, Code Veronica, to nebyl ta Resident Evil 4, ale Code Veronica, tak jsem se nějak přeřekla. Copak 4, ta by jako šla ještě v cajku. Jenomže Resident Evil Code Veronica to má následující platformy. Jasně, všichni moc dobře víme, co jsou platformy, ne způsob placení na bance, teda nějaký zásilky způsob placení, to ne. A ty platformy jsou následující. Nintendo, no tak to nemám a stojí to hrozný prachy, tak jenom taková jednorazovka. Ne, škrtáme. Dreamcast? To je spíš ani už dneska Dreamcast neexistuje. Škrtáme zase opět. PlayStation 3. No to se taky automaticky škrtá. No. A pak je to teda na PlayStation 4. Ten sice mal. No jo, já vím, že ta hra není zadarmo. A já jsem si totiž řekla, že nebudu nikomu vysávat tu škartu. Platební. Že si ty peníze hezky to?
A na PlayStation to stále právě nemůžete, právě říkám, to je výhoda toho, když je nějaká hra na počítač, můžete si to stáhnout hezky, bobechcat systém z nějakých strany, prostě bobechcete, žádný prachy za to dávat nemusíte. Jenom, že to nefunguje takhle u nějakých PlayStation, tam to bobechcat nejde, tam buď za prachy nebo vůbec, to jiná cesta nevede. Jak se říká, přesto vlak nejede. No jo. Ale pak jsem si teda všimla, že to prostě chce nějaký Sega emulátor. Ne, teda nebylo to Nintendo, ale Sega. Od tý byl třeba Sonic tenkrát v 90. Takže, že by totiž stačilo stáhnout si nějak ten emulátor, stáhnout i tu hru, to bylo napsané na ulož to a jako... Mělo by to pak jakože nějak fungovat. Jenomže vtip je v tom, že jak se mi tam jednoho krásného dne objevil na tom počítači ruský vyhledávač Yandex, ten to vždycky všechno na ten Yandex přepustil, ať už je to, co je to. A vtip je v tom, že on to tam je. A když si to člověk napíše do vyhledávání na počítači, tak vůbec ten počítač neví o tom, že tam nějaký Yandex vůbec je, takže to tím pádem nemůžu odinstalovat. Říkat, kdyby nebylo zbytí, ale říkám, nebudu to kupovat dopředu a pak zjišťovat, že by to náhodou šlo. Hele, říkám, teďko jsme teprve u druhého dílu, ne u nějaký Veroniky nebo cože? Takže to nás nemusí zajímat, proč to řešit dopředu, kdy tam jsme, ještě nejsme a do teďka to jde. Ty předtím tam bylo 27 minut, teďko zase 3 hodiny pomálu, momentálně konkrétně teďko 2. Takže stejně, když jsem kecala 6 minut a jinak by to tak hlubě nemuselo, já myslela, že budu kecat a že... se to mezi tím udělá, ono evidentně ne? No tak střih, budeme to muset teda odstřihnout. No, sláva, tak už je to stažen. Jako doufám, že vám to stahování trvalo kratší dobu než mě, protože já to prostě musela jít vypnout a znovu za mnou, protože ta bifina byla prostě šílená, tak si to teda pak zobrazíte ve složce, což je zase opět jasná věc, když něco stáhnete. A vy co už se to... si instalovali první díl Resident Evil, tak vy už to samozřejmě tuplé víte, co s tím, takže byste se možná nemuseli koukat, ale pozor, stejně se divíte až do konce, protože tady to bude krapet jinak než předtím. Neodpovídá zase, neodpovídá, se fakt zblázním. No to prostě nechce nějak fachat pořádně. No tak dobrý, dobrý. Zase říkám znova, musíte mít ISO-motor a WinRAR, jinak to bez toho prostě neuděláte. Jinak můžete dělat všechno dobře, jak chcete a prostě to neotevřete. Prostě to nemůžete ani extraktovat, ani upravit kompatibilitu, ani pak už spustit vůbec nic, takže říkám, musíte to jen se obojí mít, abyste se prostě náhodou nedělili. Zase dáte extract files, zase jak je vám to víc pohodlný, do jaký složky, mě to prostě pohodlný rovnou dá do těch downloads. Tyjo. Zase, co se tady v poslední dobou s tou Wi-Fi-nou děje, to je prostě naprosto šílená věc. Vidíte sami. Prostě to nefunguje tak, jak má, trvá to hrozně dlouho. Co je zase tohle? Ne, já ani nevím, co tu je. Jo, dobrý, dobrý, tady to je. Říkám, jak je to kompon, můžete si to dát kamkoliv chcete. Zase, jak říkám já si to dávám do těch downloads. No, a pak se vám teda vytvoří nová složka, se to celý extraktuje Resident Evil 2. No. Takže zase to uděláme takhle. Vy to zase budete mít hned a já budu prostě ho čekat a střihnu to, no. Měli byste to mít teda prostě tady na tuto Resident Evil 2 ISO. No, ale tady je vidět, že to máte právě rozdělen na tu verzi, ve které hrajete za Leona, tu verzi, ve které hrajete za Claire.
Říkám, nemusím ukazovat obojí, protože to právě funguje úplně stejně. A vzhledem tomu, že za Claire pak budu hrát v Code Veronica, ať už to nějak stáhnou s tím emulátorem, nebo prostě si toho teda koupím, když nebude zbytí. Ale vzhledem tomu, že bychom za Leona tím pádem nehráli, tak to udělám na tutom disku. Tady se skrz to proklikáte. Zase doufám, že vám to bude líp než mě, když tak to bude chtít prostě trpělivost. Tím jsem přemýšlet, jak se to dělá. No. Tady už to na to rozklikání nemáte tolik jako věničce, jestli jste se koukali, ale zase to uděláte takhle, že kliknete pravým tlačítkem. Mě už to začíná pomalu chytat amok, jak to prostě ty dny vůbec nefunguje. Jo. A dáte si vlastnosti. Zase kompatibilita. Windows 95, vzhledem tomu, že já už jsem to dělala, tak to mám tady nastavený, ale vy to tam můžete mít třeba takhle, Windows 8, ale říkám, musíte to mít na Windows 95. OK, všechno to. A teď už byste to normálně měli v pohodě spustit tu instalaci. Zase ano, nebudete klikat na nějaký ne, když to přece chcete instalovat. Kdybyste to nechtěli instalovat nebo to, tak to vůbec nebudete stahovat ani to lenco. Vůbec si tím nebudete dělat, tak proč byste teď klikali na ne, když byste to nechtěli. No. Zase. Jo, jasně, dobrý, jo, to je v pořádku, jenom mě to zmátlo krapítek, že to prostě vypadá nějak už jinak, než to bylo tenkrát předtím. Ale říkám, normálně dáte install. No, takhle to už jsem zvykla. OK, zase všechno. No, a vzhledem tomu, že já už to mám nainstalovan, tak nemusím čekat. Zase to tam budete mít stejně jako věničce. A zase na funkčnost se podíváme až příště, říkám, jestli jste to dělali podle toho jako předtím, zase říkám, jestli jste měli ten ISO mode, teda ten WinRAR, tak by to vůbec nemělo dělat žádný problém. A to by bylo od instalace ze Resident Evil 2 z roku 1998, tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.